Vítám vás tady všechny zpět u nového videa a dnes tady máme konečně hru Horizon Zero Dawn a já si tady s vámi otevřu limitovanou edici, která mi právě přišla, protože ta hra vychází 1. března. Ten můj komentář slyšíte vlastně zpětně, já jsem si to prvně natočil a teď to komentuju, takže doufám, že to bude nějak sedět. Každopádně vám tak nějak jako v rychlosti budu popisovat, co tam je, ten unboxing je docela krátkej. Tady už vidíte vlastně, jak vypadá zadní strana té limitované edice. Musím říct, že je fakt nádherná ta limitovaná edice, protože vlastně nestojí prakticky o nic víc než ta normální edice. A k tomu vlastně máte artbook a steelbook a ještě vlastně takhle nádherný obal, klasickou krabici, která je prostě takhle vytuněná, takže já z toho mám fakt velkou radost a až nebudu vydávat videa, tak víte, co dělám. Pařím Horizon Zero Dawn. Tady máte krásný záběr z boku a teď už tady máte záběr, jak se do toho dostává. Já jsem to nezvládl otevřít jednou rukou. Teď už vlastně jsem to tak nějak vyndal mimo záběr a teď si tady pokusím vyndat ten steelbook. Takhle vám tady ukazuju, jak se to blízká. Vypadá fakt hezky, je fakt jednoduchý a mně se líbí, jak je tam prostě ta modrá barva. Takže tady už jsem to všechno rozebral, teď vám tak nějak jako v rychlosti ukážu ten artbook. Jak jsem říkal, ten unboxing je prostě hodně krátký, je to z toho důvodu, já se přiznám, že se mi vybíjela baterka na foťáku, takže sorry. Ale tady už teda je otevřený steelbook a podívejte se, jak to vypadá vlastně v pozadí toho steelbooku. To vypadá fakt luxusně. Tam krásný záběr na nějaký to rozpadlý město, co v tom Horizon Zero Dawn někde bude. A jsou tam samozřejmě nějaký ty dinosauři mechanický. Tady je ještě spodek krabičky, který je taky celkem zajímavý. Prvně jsem si myslel, že je to litografie, ale ne, opravdu je to jenom dno. A tady už máme ten zmiňovaný artbook, který je udělaný od studia Dark Horse, což je studio, který právě dělá hodně artbooky a různý komiksy, mám takový dojem, a prostě dělají pěkné věci. Takže ten artbook je taky hezký, hrozně mi připomíná ten artbook, co byl u Assassin's Creed Syndicate Collector's Edition, což byla, kterou jsem si kupoval. Teď si nespomenu, ale to je jedno. A tady vlastně vám ukážu ještě pár obrázků, nebudu vám ukazovat všechny, protože to by zabralo další 3 minuty a pravděpodobně by mi v tom záběru lehnul foťák a to jsem fakt nechtěl, takže jenom takhle narychlo. Jinak ještě bych měl zmínit, že ta hra je PS4 exkluziv, takže je to jenom PS4. No a tady vidíte hlavní hrdinku, což je Aloy, nebo já nevím, jak se to čte zatím, ještě jsem nebyl v té hře, takže to potom budu vědět, až to uslyším, ale já prostě si myslím, že je to Aloy. Takže takhle jsou teda krásné obrázky. Určitě vám všem doporučuju, co máte PS4, tak si tu hru kupte, protože myslím si, že tohle bude po Zaklínačovi trojce absolutní bomba. No a jestli nemáte PS4, tak si ji kvůli tomuhle určitě kupte, to vám jako říkám. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, tady vám dám krásný palec nahoru a jinak se mějte hezky a čus.